Přátelé, moc vás zdravím u dnešního, jak to dopadlo. My jsme v Teploučku, jsme tady s Hankou. Hanka přišla dobrovolně, musím říct. Haně, ano. Přišla jste dobrovolně, protože samozřejmě jste poslem zpráv, které jsou za vaši rodinu. Hani, já se ptám fakt vždycky každýho, jako jestli by do toho šel znovu, vplul by do těch všech problémů, který si řekne ve studiu, ale já vím, že když jste mi psala poprvé vlastně a objevila jste se v nebezpečných stazích, tak jste si to chtěla všechno se svojí snachou, potažmo se svým synem tak nějak jako vyříkat, protože vás vlastně nějaký to bezvládí ničilo, protože ty všechny jako návštěvy, nedělní obědy, sobotní obědy a tak dále, procházet v tichosti, to asi pro mámu není moc příjemný. No, nebylo to vůbec příjemný. Byla to šílená situace, ale musím vám říct, že vůbec nelituju toho, že jsem vlastně do těch nebezpečných vztahů šla, protože se strašně moc věcí událo a jsem vlastně vděčná. Takže byste neměnila? Ne, vůbec bych neměnila. Vůbec nic. Teď já malinko přeskočím, ale on tam byl taky váš manžel a samozřejmě chlapi vždycky tak nějak jako táhnou za jeden pro vás a tím teďka mluvím o vašem muži Bedřichovi a o vašem synovi Romanovi. Tam ale nakonec přece jenom se ukázalo, že tím, že on přišel a pár věcí řekl zase ze svého pohledu, tak se ukázalo, že vlastně za všechno může váš syn. Jak se to mamince poslouchá? No, není to vůbec příjemný. Není to příjemný, ale prostě to tak mělo být. A já jsem zastáncem toho, že vlastně nic se neděje jen tak, takže holt jsme si tady tímto všichni asi museli projít. Muselo to jo, přijít až do televize? No, víte co, já si myslím, že určitě jo, protože to se nedalo řešit jako doma, v domácnosti, nikde. Já jsem se snažila prostě, aby jsme se šli sednout, všichni se to jako nějak jakoby vyříkat. Snažila jsem se s Editou, jenom si prostě jít sednout, jenom jako ženský, pak říkám, nechám chlapi. Ne, nešlo to. Nešlo to. Jasně, vůbec prostě to nešlo. Bez toho, co se odehrála zkrátka ve studiu, taková rodinná seance, tak by to nešlo. Ne. Hanko, vy tady s náma zůstáváte, samozřejmě to je ten důvod, kdy právě teď pouštíme příběh, který Hanka napsala a v závěru se dozvíte zase tradičně, jak to dopadlo. Mít skvělou tchýni, to je jedna z největších výher v životě. Vy prožíváte vlastně katastrofu. No, hroznou katastrofu a už to trvá právě strašně dlouho. Ovšem, když se tchýně se snachou nesnášejí, je to přímo katastrofa. Pro mě to stres. Ten nedělní oběd. Už mám radši pracovní týden než víkend, protože přichází neděle a já se musím s ní setkat, že jo. Už se obě dvě těšíme, aby ten oběd skončil. No, mývala jsem ji ráda, mývala. No, myslím, že to je celkem těžký, když vás někdo řekne, že vypadáte jak prostitutka, že jsem hloupá jak slepice na jím dvoře. To je jenom prostě šum, tam není vůbec na to vůbec nic pravdy. Dobře. Sledujte dnešní nebezpečné vztahy. Hanko, na začátek musím jenom vysvětlit, že jsme si v zákulisí začali tykat, tak si budeme tykat, zůstaneme u toho. Stejná věková kategorie, jak se říká, jde nám o děti. Když vezmu vašeho syna, Romana, kvůli kterému tady vlastně dneska jsme, ale my jsme na to potažmo taky skrz Editu, vaši snachu a hlavně taky skrz vás, protože to je ta bolístka, která vás sem přivedla. Já jsem říkal na začátku jednu takovou kouzelnou, respektive dvě kouzelné věty, které se tradují v životě velice často, že když člověk má bezvadnou tchýni, tak vyhrává. Na druhé straně, když se ty protějšky tchýně, zeď nebo tchýně, snacha nesnášejí, tak je to v rodině katastrofa. Tak vy prožíváte vlastně katastrofu. No, hroznou katastrofu a už to trvá právě strašně dlouho. A hrozně dlouho jsem přemýšlela, jestli vůbec jsem s tím do televize mám jít, ale myslím si, že to je jediná možnost, protože není vůbec jiný způsob prostě, jak tady tohle vyřešit. A mě to tak strašně trápí a stresuje, že jsem to prostě jako zvolila jako jedinou tady tuhle možnost. No. Když vezmu vašeho syna, protože začneme tam, kde se kuje železo, dokud je žhavé, to znamená, když člověk vychovává syna, navíc je jedináčka, tak tam je ta zásadní věc, která je, že každá maminka se na něho upne, hlavně když je to syn, vidí v něm toho nejlepšího a přeje si tu nejlepší nevěstu na světě. Vám se to nestalo? Edita není nejlepší nevěsta na světě, nebo jak to bylo na začátku? No víte co, na začátku to právě bylo úplně jinak. Já jsem ji měla hrozně ráda, ji mám samozřejmě i nadále jako ráda. A měli jsme strašně jako takový jakoby pěkný vztah, asi tak jako
první dva roky, oni už jsou spolu jako 5 let, mm-hmm. No a po tom třetím roce se to úplně zvrtlo, úplně se to prostě jako posunulo někam jinam. No a začala taková, my máme totiž takovou rodinnou tradici, že každou neděli je zvu na oběd. Aha. No a ty... Jsem vlastně slyšel, že se pravidelně vídáte, tak to je ono. To je ono, to je kamen úrazu. Nikdy jsem si nemyslela, jako, že by to takhle mohlo dopadnout, ale bohužel najednou nastaly takové situace, že ta atmosféra je tak šíleně napjatá, že já cítím prostě z obou dvou stran, že už se obě dvě těšíme, aby ten oběd skončil. A to je strašně špatně. No a vyplynulo to prostě jako ze situace. Ona má pocit, že oni rozšiřují prostě různé pomluvy, což jako není vůbec pravda. Nevím, jako dozvěděla se to někde v okolí a naopak vlastně já jsem se dozvěděla, že ona o mě rozšiřuje taky strašné věci. Myslím si, že nejsou vůbec špatný člověk, ale prostě nastalo to z té situace, takže tady tímto bych chtěla prostě takový to dusno, který tam je, nějak jako prostě vyřešit, jo, nějak. A nevím, odkud to prostě jako přichází, jsou to samé prostě lži, mě to strašně mrzí, ubíjí, pro mě to stres, ten nedělní oběd, a mám pocit, že jako z druhé strany taky, ale nevím, jo, to by vám musela říct ona sama. No, na každý pát je teda faktem, co jste mi popisovala, a říkal to nakonec i váš muž, že vždycky ty informace přicházejí. Někdo něco někde vypustí, teď víte, jak to je, protože když se to dostane vlastně ven za zdi kohokoliv, kdo je vypustil, tak se na to začínají nabalovat věci a ono potom z jedné pravdy je těch pravd v úvozovkách 50. Takže to je ta největší katastrofa, takže tam, kde někomu se přetrhne ucho s taškou, tak je to tak, že naboural náklaďák ve finále. Takže to jsou ty věci, které bohužel člověk neovlivní, ale potom ovlivňují ho doma. A když se vrátím teďka já do těch nedělních seancí, do těch vašich obědů, nebylo by řešení to prostě zrušit? Přestat pořádat nedělní obědy a vlastně se přestat stýkat, protože pak by měl člověk najednou pocit, že třeba těm dětem chybí, nebo naopak děti, že chybí vám, a že by to bylo takový jako vyčištění toho stavu, nebo by se to nepovedlo? No, nejsem si jistá zrovna tady v téhle situaci, protože já se prostě na ně těším, jo, je to moje jediné dítě, tak a... jo, je to takový prostě, my se vidíme málo přes týden, tak jsem si říkala, tak aspoň tu rodinu prostě stmelit tady tímto způsobem, že teda ty neděle jako zůstanou, no, ale myslím si, že jako kdybych to zrušila, mě by to hrozně bolelo. Já bych to asi jako těžko nesla. Mm-hmm. Myslím, že by se vám odcizil vlastně váš syn, úplně. Roman. Mm-hmm. To, že by nechodila snacha, to není asi řešení. Myslím si, že by nechodila ani on. Mm. Jo, že prostě oni... Buď oba nebo vůbec. Ano. Tady tím způsobem. Přemýšlela jste o tom? Přemýšlela. Že byste to takhle jako... Přemýšlela, ale pak jsem to potom tu myšlenku úplně odsunula, protože vlastně něco ten můj vnitřní hlas mě říkal, ne, prosím tě, nedělej to. Oni se milují, já mám radost toho, že jim vztah klape, že fakt jako je to tam úžasný, ale mrzí mě tady tohle, jo, ten vztah, prostě náš vztah, jako prostě, který se tak zvrtul a vlastně nevím proč. Mm-hmm. Jo? A není tam něco, co vás třeba vnitřně štve, co jste ještě nepojmenovala a nechcete si to vlastně přiznat? Čím vás ta snacha vlastně ještě víc trápí? Protože pomluva je jedna věc, nebo to, co o vás šíří. Na druhé straně vemte si a vžijte se do té situace, že ona vám zase říká, že slyší z vašich úst ty špatné věci. Nevím, nemůže tam být ještě něco, co si člověk nese a co je nevyřčeno? No, já nemyslím. Já prostě bych to potřebovala, právě bych se to chtěla tady dozvědět. A jako jsem připravená, budu k ní otevřená, doufám, jako, že ona teda ke mně taky. Nevidím tam prostě jako žádný jiný způsob. Nemůžu. Jako hledala jsem, přemýšlela jsem nad tím strašně dlouho, ale na nic jsem nepřišla, jo, takže... Mm-hmm. No, já jsem se ptal ještě na to, jaký je vlastně Roman, nebo jaký byl. Tak kdybyste ho měla definovat jako maminka bez příkras? Tak Roman, vždycky jsem ho vedla k tomu, aby byl prostě pravdomluvnej, aby se na něho dalo spolehnout, aby se uměl postarat prostě o rodinu. Samozřejmě má určitě i svoje prostě nějaký negativa, je dost teda tvrdohlavej, to musím říct. To je po vás nebo po tátovi? To je po mně, bych řekla, protože já to tam mám. Ale nicméně prostě je pracovitý, myslím si, že
tam není jako nic jako závažného, co by prostě na něho řekla. Že? Jasně. Edita je tady, tak uvidíme, jestli na sebe budete křičet, jestli přestanete mluvit, jestli se začnete později usmívat, nevím. Edito, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Edito, na jedné straně jsem slyšel od vaší tchýně, že vás vlastně měla ráda a má svým způsobem ráda. A teď musím položit stejnou otázku vám. Měla jste ji ráda, máte ji ráda? No, mývala jsem ji ráda, mývala. Mývala, takže nemáte. Já myslím, že to je celkem těžký, když o vás někdo řekne, že vypadáte jak prostitutka. No tohle jsem nikdy neřekla, to teda nevím, jako odkud se to k tobě dostalo, ale bohužel teda to není vůbec pravda. No jak říkám, je to těžký. Až takhle to bylo, jako, že takovýhle invektivy. A to není všechno samozřejmě, takže... Dá se hledat ještě dál? No mnohem dál, to byste se divil. Já bych to chtěl ale otočit zase na druhou stranu, protože vy jste říkala, taky slyšíte o sobě věci, jako třeba, nevím. No přesně, že jsem netýkavka, že se vychovala jen jedináčka, že ho chci jenom sama pro sebe a já nevím, já tebe prostě nasazuji a já nevím, co všechno, ale tohle opravdu jako to je jenom prostě šum, tam není vůbec na to vůbec nic pravdy. Dobře. Vy jste to jakože vzdala takhle rychle? Jako upřímně, fakt o člověkovi, který o mě řekne, že vypadám jak prostitutka, že jsem hloupá jak slepice na jím dvoře, to je opravdu těžký něco takového akceptovat. Mm-hmm. Prosím tě, ale tohle jako tomu přece sama nemůžeš věřit. To je jako, mě znáš snad natolik, ne? No právě. No, po těch dvou letech, myslela jsem, že to bude fajn, ale on to fakt fajn není. Co na to váš manžel? Protože samozřejmě asi je to první člověk, který mu říkáte, je to tak a tak a věci mi vadí. A jak se tváří Roman? No chvilku vypadalo, že mu to úplně jako nevadí. Ale... Jako, že mu to je jedno? No spíš tak nějak, ať se to vyříkáme mezi takový sebou. Takový flegmatik. Jako, no prostě ženský, že jo. Mm-hmm. No a potom už mu to začalo vadit a řekl mi, ať mu to radši neříkám. Že až to prostě vyřešíme mezi sebou. Aha. Tak to jsme asi neměli ani zvát, mám pocit, jakože když k tomu má takovéhle stanovisko. Nicméně je tady a my se k němu dostaneme, ale mě by zajímala jiná věc. Mě by zajímalo to, že když člověk slyší takovou prvotní věc, tak většinou alespoň ze začátku se snaží zjistit, kde takovou informaci ten dotyčnej, od koho to slyšíte v samoobsluze, na poště, protože jste mi říkala, že to je přesně tady při těch situacích. Kamarádky, když si jdete sednout, tak řeknou, že jejich maminka to říkala. Tak to je přesně takový to, že musí být někde nějaký ten zdroj. A neříkejte mi, že nenajdete prostě nikoho, od koho to, alespoň na počátku, že nějaká sousedka to řekne prostě jako první. Já upřímně nevím. A víceméně jenom vím, že to říkala, ale jakoby nevím, kdo to řekl prostě. Jako kdo to řekl na tom začátku? A vy? On vám to totiž nikdo neřekne, kdo byl ten první. Jasně. Jo, to prostě se dozvíte jako z okolí. Tato ví od té, ale jako prostě toho prvotního člověka nenajdete. Jasně. Jo. Takže se to šíří jako lavina. Ano. Takže vy vlastně ani nevíte, jaký byl ten začátek a co už je k tomu přidaný. Ne. Potom to je přesně vůbec to, o čem jsem mluvil na samém začátku. Mm. Řekněte mi. Vaši manželové, ať už váš muž, tak váš muž samozřejmě tím musí v uvozovkách trpět, protože přece jenom vám to asi není jedno, člověk je naštvaný, otrávený, sem tam upustí takovou nějakou informaci, vy když se blíží neděle, tak jste asi na jedné straně natěšená, na druhé straně ve stresu. Vy to máte to stejný? Já to mám úplně to samý. Já upřímně už mám radši pracovní týden než víkend, protože přichází neděle a já se musím s ní setkat, že jo? Musíte, nemusíte. Tak měla bych, aby manžel byl šťastný, aby tchán byl šťastný. Mm-hmm. To je těžký, no. Potom. Takže vám nevadí muži vašeho života, ale žena vašeho života. No, to takhle vezmu. Asi to tak je, no. Je tak vzájemný asi, no. Padla někdy taková ta informace, jako že nepůjdete? A bavili jsme se o tom, ale vzhledem k tomu, že to je jedináček a svoji maminku, řekněme, bezmezně miluje, tak... Tak to neprojde. Přesně tak. A hádáte se skrz to doma? Ani ne, už mě snažím se ustoupit, protože ho samozřejmě miluje a on miluje maminku, tak chce, aby byl šťastný. Chtěl bych vidět tu vaši nedělní atmosféru u oběda. No, teda. To si nechtějte. To ne. To je... vůbec. Řeknete si tam aspoň něco, nějaký slovo, nebo jako jenom slyším, jak příbory mlátí? A no, jak... Slyšíte spíš ty příbory, protože my vesměs mlčíme. Má to vůbec fakt cenu? Jako ptám se na to jako...
No má, no, tak je to, já jsem ráda, že je vidím aspoň, jo, já prostě to takhle jakoby řeším a jako doufám, že se to prostě vyřeší, že se to vrátí zase k tomu normálu, že to zase bude úžasný, prostě, že se budeme obě dvě těšit na tu neděli, na ten nedělní oběd, protože bych pro ně udělala jako první poslední, ale tohle prostě je tam taková ta hranice, která tomu prostě zamezuje, no. Ono to tady vlastně pořádně nepadlo, ale nestalo se někdy něco právě u toho nedělního oběda, že jste si vy dvě nesedli, že jste se nepochopili v nějaké věci a od té chvíle to jde s prominutím do háje? No já o tom teda nevím. Já nevím, jestli od určité chvíle, ale když se člověk zeptá třikrát za jeden oběd, když už třeba plánujeme děti, tak je to trošku... No, to já jsem o tom nechtěl úplně mluvit, ale... Dobře, když už o tom začala Edita, tak já si říkám, jestli to právě není ten důvod, že žena, která má jedinýho syna, tak už se chce stát prostě babičkou. Chce být babičkou a chce prostě už naplnit ten svůj život zase kousíček dál. A vlastně malinko nějakou invektivou jako to tam podsune a když už je tím protivná, tak vlastně se to začne otáčet proti ní. A vy si v duchu sugerováváte, že třeba Edita není ta správná a vlastně, a teď nechci říct úplně blbost, jo, ale třeba neslyšíte na sebe úplně ty špatné věci, ale vy si je do té hlavy dáváte sama. No jako, že bych si to teda jako, tak jako myslela. Já, tak, jo? Že je taková, že vás prostě jako nemá ráda a teď si sugerujete, že o vás má jiný smýšlení a teď mi odpuste, Hanko, a vy potom třeba před svýma kamarádkama řeknete, no ale já jsem si myslel, že ta moje snacha bude prostě jiná a ono jenom, když řeknete, že jsem si myslel, že ta moje snacha bude jiná, kamarádky pochopí, aha, tam je problém, tam je prostě něco špatně, ona jí vlastně jako nemá ráda, ona jí zklamala a tak dál a teď jsou tam ty děti. Ona nechce dát synovi děti, teď Hanka je nešťastná. No tak nebudu prostě tady zamlouvat, že jako ne, že samozřejmě těším se prostě na vnučky nebo na vnoučata a aspoň já si nejsem vědoma, že bych to, jako že bych ti to nějak jako podsouvala nebo něco, jo, možná jako měla bych radost samozřejmě, že jo, jste spolu 5 let, tak jsem si říkala, no tak jako bude to úžasný vztah, máte úplně nádherný, ale... Pokud jako já se zeptám, pokud opakuji svou otázku třeba 2x, 3x, nemyslím si, že bych ji opakovala prostě jeden den, možná, nevím, jako každou neděli, jako pokud se zeptám děcka, tak jako co, tak myslíte na vnoučata, tak promiň, tak jestli teda tohle ti vadí? No celkem jako jo, mně přišlo, že celkem už pak tlačíš. Ale to není o tom, jako že bych tlačila, prostě jsem natěšena, já prostě ty, jako jsem nenaplněna. A jo, tak ono během jednoho oběda, když se zeptáš 3x, tak už je problém. No, tak to si nejsem teda, jako fakt si toho nejsem jistá. No, tak pokud jako se to stalo, no tak se ti teda omlouvám, ale necítím se v tom, jako že bych nějak jako dělala něco špatně, něco hroznýho, jo. No tak uvidíme, jak se to vyřeší. Každopádně máme tady Romana. Romane, prosím. Já vás zdravím. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Posaďte se. Dlouho jsem tady neřekl slovo mamánek. A musím říct, že když s váma mluvili kolegové v zákulisí, vy si to možná neuvědomujete a víte, že mluvíte víc o mamince než o manželce? Tak maminku mám samozřejmě rád. Maminka vás taky? Svoji manželku taky. Jinak by si vás nevzala? Snad teda, možná. Možná skrz peníze teda, jako to mi... Ale když jsme u těch pomluv, proč bych nemohl začít šířit já nějakou fámu? Tak můžete to zkusit, já myslím, že by to vyšlo. Já si myslím, že nechci. Tak s maminkou jsme v kontaktu, píšeme si, voláme si, zkásníme se v tu neděli vždycky. A... Jasně. Dovedete si představit neděli, která bude bez maminky? Tak určitě jo, jednou za 14 dní třeba jo. Ale já si myslím, že tam je takovej ten klasický standard, kdy prostě se můžeme vídat v tu neděli všichni pohromadě. Dobře, počkejte, tak teď jsem se ptal, jestli si dokážete představit neděli, že ne. Vy mi řeknete jednou za 14 dní ano a zároveň to popřete, protože vy víte moc dobře, že by to trápilo maminku, že jo? Aha. Protože jako chceme se tak nějak jako vídat častěji. A tak jako to by se zdá jako hodně často, když se vidíme každou neděli? Ty bys radši volil prostě jednou za 14? Víš, že taky chodím do práce, že jo, přes týden. No, tak já taky chodím do práce. Jako...
Takže jako prostě, pokud stojíte o to, aby jsme to teda oddálili, aby jsme teda se nescházeli každou neděli, tak to posunem, tak klidně jako se můžeme vídat jednou za 14 dní, jednou za měsíc, no já nevím. A vy to zvládnete? No, ponesu to těžce, no ale tak jako... A nebudete mu psát textovky, že má takovou a makovou manželku a nebudete šířit informace, že kvůli Editě najednou se vídáváte tak málo? Já se jenom ptám. Jo, tak určitě bych mu jako občas napsala tu SMSku, ale... Občas, když si píšete každý den a voláte si taky každý den. Tak je to už prostě, je to takový to moje pouto, jo, je to prostě pouto mezi... Ale ono je to hezký, já vám to vůbec já jako to... nevyčítám. Já to prostě, mě to zahřeje na srdci a tak jako prostě proto to dělám, jo. A proto si neumím představit, že se najednou uvidíte jednou za měsíc. No já taky ne, ale prostě když to tady slyším, jako že teda by si to dovedl představit jednou za 14 dní, no tak jako já bych mu samozřejmě vyšla vstříc, jo. A víte, že já mu vůbec nevěřím, že on by to zvládl? On to teďka říká jenom proto, že je ve studiu a protože jste tady vy a protože je tady Edita a chce z toho vybruslit. To je přesně ten stav, kdy jsem vám říkal, že najednou ten chlap začne mluvit. A většinou, když začne mluvit, tak to nestojí za nic. Jasně. To nemyslím teďka vůbec zle, ale prostě tak to je. Nejhorší je, že by to tak dopadlo, že by to nakonec stejně spadlo na mě. Určitě. Že já bych byla ta špatná, která vlastně zapříčinila to, že oni dva se nevidí. A pak se budete hádat a pak padne slovíčko děti, vy budete alergická na všechno a pak se rozvedete. To asi nechcete. To nechci, aby se rozvedli, protože vím, že vztah mají úžasný, takže jako... Můžu se zeptat jenom, proč nemáte děti tedy? Jako když už jsme o tom tak nějak jako mluvili, přece jenom 5 let už je docela dlouhá doba. Nedívám se, Romane, schválně na vás, a dívám se na Editu, protože ženy většinou rozhodují o mateřství a o tom, jestli ano nebo ne. Já jsem kariéristka celkem dost, takže já chci mít nejdřív peníze a teprve potom, až budu vědět, že je ta dobrá, že je ta správná doba, tak až potom. Takže jinými slovy nespěcháte. Přesně tak. Ale abych se zeptal úplně zpříma, děti chcete? Jednou ano, ale ne teď. Vím, že ono to jednou ano, potom třeba nemůžete přijít vůbec. Víš? Já jsem ještě mladá, mě je 27. A já samozřejmě její rozhodnutí respektuju a... Jasně. Nakonec je to vaše věc, takže prostě... Ale má Editka hodně práce, já taky, takže... Ale maminka vás popichuje, když to vezmu, slyšel jsem to, není neděle, kdyby alespoň jednou, dvakrát, třikrát nepadla taková ta informace, kdy teda jako budou děti. Vy to neposloucháte, vy jdete za tátou a vy tady ty věci pustíte jedním uchem tam druhým ven, určitě. A tak samozřejmě na to něco vždycky řeknu, ale jako zase si říkám, že to je naše věc, že jo, Editu. Jako je, bezesporu ano, to máte pravdu. To máte pravdu, že to tak je. Vám je lhostejný, že se děje taková vnitřní válka v rodině, že o mamince říká vaše žena ty špatné věci, maminka o vaší ženě říká špatné věci, vám se to líbí? Nebo je vám to jedno? Mně se to samozřejmě nelíbí, ale jak si to vyříkají mezi sebou, že jo? Jako co, abych do toho jako zasahoval zase. No tak, když jako někdo říká o vaší ženě... Jdeme v autě, v neděli jdeme v autě a tady Editka nadává zase, že jo, jako, že to v obě zase jakoby stál za prd tohleto a mám SMSky mi píše večer, že jo, že je nešťastná. Že to byla špatná neděle? Samozřejmě. To je měsíc, to opakuje, že to je půl dokola, každou neděli. No ale když někdo říká o vaší ženě, že vypadá jako, to ani nechci snad říct, jako prostitutka, nebo... Ale to není vůbec pravda, ale... Ale tak vymyslela si to? No tak zřejmě slyšela někdy úplně, bylo nějakou informaci, protože... A vy jste si to vymyslela o sobě, to, co říká? No ne, ne, ne. No, vidíte? Tak jako někde je zakopaný pes. No tak asi jo, no. Někde, buď to vám někdo nepřeje, nebo někdo chce, abyste měli opravdu takový nesváry mezi sebou. Nevím, přemýšlela jsem prostě, jako, jestli je to závist jako od někoho, nebo prostě, jo, z které strany to přichází, ale říkám, je to pořád takový jako začarovaný kruh, že se nemůžu dopátrat, no, tak jako jsem, jo, je to takhle, no. Já jsem rád, že jste tady všichni. Na druhé straně musím říct, že poslední člen vaší rodiny, teď říkám vaší rodiny, jsem vůbec nechtěl jít. To je váš manžel, táta. Můj milý, stále sledujete dnešní, jak to dopadlo. Hanka pořád naším dnešním milým hostem. Hani, člověk, když je potom už v tom studiu a když si povídáme, tak vlastně na začátku to bylo jednoduché, protože vy jste mi vlastně zopakovala to, o čem jsme si už telefonovali, psali. A to je ta jedna strana.
pak najednou, když přijde, a teď mluvím o Editě, tak přijde ta druhá strana, která zase říká tu svoji pravdu. Jak se to poslouchá, když to člověk slyší najednou nahlas? I to, co si třeba myslí, i to, co řekl špatně, protože vy jste taky o ní neřekla jenom hezký věci. Jak se to poslouchá? No, není to nic příjemného, ale je ve vás něco takový jakoby zvláštní pocit, který prostě musí ven. A je to prostě tak jako... Jako v té situaci prostě je to tak, že musíte to strávit. Nějakým stylem to prostě musíte strávit a pak, když vlastně postupem času vám to tak jakoby nastíní, že nebylo to vlastně od věcí. Že jsem byla ráda vlastně, že se to takhle jako, že jsem se to dozvěděla úplně tak jako na plnou pusu. Jasně. A myslím si, že... Zasurova. Ano. A u ní to bylo úplně stejně. Jo? Pak když jsme spolu mluvili, tak říkala fakt, jako jsou šťastná, že jsme si to takhle jako navzájem vyříkali. Víte, já se zase vrátím k tomu, co jsem říkal už v tom našem úvodu, že prsty v tom měl ve všem váš syn. Bohužel. A teď mi řekněte, jako proč vlastně mladý kluk dělá takový rozbroje mezi vlastní mámou, vlastní ženou, jenom proto, aby vlastně on sám se měl dobře, mám to říct takhle, jako aby to vyšel vítězně, aby vlastně se to neotočilo ty dvě ženy proti němu? No ono, já jsem měl takový pocit, jako že on vlastně chtěl těžit jako s obou dvou. Jo, s obou dvou vlastně získat jako to nejvíc, jo, yes, nejvíc, yes. Jenom, že to potom jako nestačil jako skorigovat, že jo, no a začal se chovat tak jako majetnícky, jak ke mně, tak Editě, takže prostě ta situace potom jako takhle nastala, jako litoval toho, jo, fakt samozřejmě to litoval, ale mě samotnou to překvapilo, že to vyústilo až tady v tohle. Jasně, jasně. Bylo to pro vás překvapení? No, jako hrozně veliký. V tom slova smyslu. Hrozně, protože jsem ho tak neznala vůbec. Jako. My si za chvíli budeme povídat o tom, jak to dopadlo a jak vaše rodina funguje teď, nebo jak nefunguje teď. To jsou zkrátka věci, které nás čekají. Přátelé, zůstaňte s námi, protože Hanka s náma taky zůstane. Vy se dodívejte na celý její příběh a potom položím tu tradiční otázku, jak to dopadlo. Bedřichu, prosím. Já vás zdravím. Večer, dobrý večer. Já jsem rád, že jsme vás nakonec umluvili, že jste přišel, že tady s náma jste. No, někdy si říkám, kdyby rodiče měli děti dvě, tři, čtyři a tak dál, tak by se neupnuli tak na to jedno dítě. To je prostě fakt. Takže byste pak měli plný dům dětí a kdyby náhodou někdo o víkendu v neděli nedorazil, tak by vám to nebylo tak líto. Takhle to máte zavedeno. Vám ty neděle vyhovují? Mně to vyhovuje, protože já jsem hlava rodiny a prostě je to už tradice. Roman je bezova, kluk Edita taky, paní miluji svoji, ale prostě... Ale toto vás musí štvát, trápit, ale takhle jste to říkal. No, vy patříte k té skupině chlapů, která to taky nechce řešit, která říká to stejné, co říká váš syn, takže tady nepadlo jablko daleko od stromu, že si to mají ženy vyřídit mezi sebou. Přesto všechno, když jsme začali ty věci tak nějak jako rozebírat víc, tak z vás vypadly docela takový cenný informace, který člověk jen tak jako neslyší, jo, jako běžně. Nechce s nimi zasahovat vlastně do té rodiny. Ale na každém šprochu je pravdy trochu. Nechtěl jsem to řešit, ale už mi to začínalo nebavit, protože jsem se zase doslechnul, že Edita říkala na mojí paní, že je maloměstská husa. To jsem v životě neřekl. Se omlouvám a zamyslel jsem se nad tím a něco mi tady prostě nesedí vůbec. Nechci být kriminalista, ale prostě mám nějaké tušení a snad se dneska vyřeší všechno. No, já vám v tom malinko pomůžu, ale pomůžu jenom v tom smyslu, že samozřejmě vím, co jste říkal vy a já taky nejsem žádný Kolombo. Na druhé straně, vždycky, když člověk bydlí na vesnici, tak je to takový jednodušší zjistit, co si kde lidé šuškají a jak to funguje a na poště se ví všechno a v Konzumu se ví úplně všechno, takže vy, když tam přijdete, a to musí být zvláštní, tak to tam zmlkne. To je pravda. Na druhé straně, když tam přijde někdy Edita, která nakupuje spíš ve městě, tak to tam taky zmlkne. Co? To musí být takový zvláštní stav. A když jsme spolu Bedřichou mluvili, tak vlastně co je zvláštní v tom vašem rodinném vztahu, a já nevím, jestli vás to napadlo, vlastně máte jedináčka. Opravdu jedináčka, který nechci říct úplně, že je rozmazlený, to nemyslím, že byste byl rozmazlený, ale mám takový pocit, jako...
že jste, a nevím, jestli použiju správný slovo, majetnický. Něco na tom asi bude určitě, ale... A teď já jsem ještě neřekl, jak moc majetnický, jako... Na to máme tátu totiž, protože my, když jsme si hodně povídali, vy jste říkal, že má strašně rád maminku, hrozně moc miluje Editu. Mě taky, že jo? Vás má taky rád, to je pravda. A tam je možná ten zakopaný pes, že vlastně člověk chce mít každýho jenom pro sebe a přitom chce, aby fungovala ta rodina. Já nevím, jestli já vám nechci vůbec nic podsouvat. Jdete se bránit? Já samozřejmě chci vycházet jak s maminkou, tak s tátou, tak s Editou. A myslím si, že nic špatného na tom jako nevidím. Ale to jako já jsem zatím neřekl, že je něco špatného. Vy už se bráníte a priori něčemu, já jsem nic neřekl. Ještě vůbec nic. Já jsem si vždycky jenom myslel, že si s tátou povídáte. Když, no, ženský, tak... když ženský jdou do sebe, tak vy si povídáte, jako chlapi držíte u sebe a ono to tak úplně jako, že není. A my si pivo s tátou prostě pokecáme, ale to samé jakoby i s mámou taky si rozumíme a nevidím nikde žádný problém. Já navážu na to, co jsem řekl před chvíli, ještě když jsem to chtěl domluvit. Člověk se dostane do takové té fáze, že chce vlastnit každýho toho člověka pro sebe. A malinko žárlí, když je z toho kruhu ven. Romane. Vám je teďka nepříjemně trošku. Víte, když něco funguje 2 roky, proč to najednou nefunguje? Proč najednou se začnou šířit informace, které vlastně 2 pro vás nejbližší osoby dávají od sebe? Jako... Já miluju Editu, stejně jako mojí mámu. To jste taky řekl. A zrovna to jsem doslechnul od Romana, tu malomestskou. A jako mě zajímalo, jakoby, co, jakoby, jaký máš tušení? Roman, já říkala, mám rád, já mám, totiž, mám víš, pocit, jakoby... že ty jsi celý ten... Takže za všechno vlastně jako můžu já. Proč jsi se před chvíli bránil? A to si nedostal otázku, já se omlouvám. Víš, že tě mám rád. Takže ty si myslíš, že za to můžu já, jakože, že oni jakoby vedou válku mezi sebou, jo? Já jsem nic neřekl. Ty jsi se začal bránit. Tak to dopověz, prosím. Tak jako... Celý se rudej. No je to fakt zvláštní, no. Tak jako jestli k tomu něco mají říct, dneska. Tak prostě to řekni. Takže ty taky stojí za tátu. Úplně se chováš divně dneska. A vy teďka začínáte útočit na všechny okolo, ještě začnete útočit na svoji ženu. Zatím nikdo nic neřekl, Romane. Můžu položit teďka tu otázku? Určitě. Co vás štve? Tak samozřejmě taky mám nějaký jakoby svoje problémy, že jo, ale jakoby určitě jakoby to nějak nestahuju na rodinu a už vůbec na Editu, nebo... Není to tak, že vám vlastně přestalo vyhovovat, že 2 ženy, které spolu měly docela geniální vztah, tak se vás snažili mít takového, jako jste byl, když jste byl doma s maminkou a maminka dávala rady Editě, jak vás držet na úzdě, abyste pořád fungoval jako ten správný chlapeček? Možná na tom něco pravdy bude. No. A že chlapi třeba v práci a tak dál, tak se vám tak trošku jako posmívali? Že jste pod pantoflem? Že jste ten mamánek a to je to slovo, který jsem řekl na začátku. My jsme se zrovna včera o tom pohádali, protože maminka mu volala asi 4x. A, no. Tak mi volala máma. Tak... Romane, teďka na vás. My jsme se bavili s tátou o tom, že vlastně ten, kdo roznáší tady tyto bludy. Jasně, že to jsem já samozřejmě, že jo? A nejste? No. Nejste? Kdo to vždycky tak nějak jako nenápadně řekne? Maminka mě zase naštvala, protože maminka... Tak jsem to nemyslel třeba špatně, že jo? No a to si děláš srandu teda. To teda prostě nemyslíš vážně tady tohle. Já jsem se jako nechtěl někoho dotknout. No ale už se to stalo teda. A dost krutě. Hlavně mámě, že jo? Tak to bych do tebe tady nikdy neřekla. Co jste si myslel? Že 2 ženy, které se začnou hádat, tak vlastně vy budete v klidu?
že se to tak nějak jako prostě závisí. Samozřejmě jsem si nemyslel, že a vy si budete připadat jako chlap. To není možné, tady tohle. Spíš jsem chtěl mít editku tak trošku víc pro sebe. Jo. A proč si řekl potom, že vypadám jak prostitutka a že jsem hloupá jak slepice? A tak to úplně jako nebylo zase. Jasný. Tak jak to bylo, tak to řekni, tak to uviď na pravou míru. Co? Tak ty tady způsobíš nějaký zlo a prostě pak jako... Jsi divnej dneska nějak. No. Nemáš vůbec jako sílu se k tomu postavit, tak se k tomu postav jako chlap, takhle jsem tě přece vychovávala. Jako abys byl přímej. Hlavně k dobro, že? Přesně. Je pravda, že jsem malinko možná trošku ujel, ale zas takhle jsem jakoby ostrý nebyl. No malinko, nebyl. Jo. Takhle ostrý jsem opravdu malinko. Nebyl. Malinko. Jinými slovy chcete říct teďka to taková ta polehčující okolnost. Já jsem vypustil blbou informaci, ale oni k tomu nabalili tu další. Možná jsem trošičku ujel a tím se omlouvám vám všem tady. A opravdu jsem to nemyslel nějak ošklivě, ale prostě to takhle vyplynulo. No. Víte co, já se v tom nevyznám zamák, jediný co vím, že si nedokážu představit ten následný nedělní oběd, protože buď to o tom budete mluvit, buď to se k tomu postavíte, Romane, jako chlap, protože to, že to tady skončí, víte sám, že to neskončí, protože se na vás vrhne jak máma, táta, tak vaše žena a budou chtít to vysvětlení ještě důkladnější. Protože tady touto větou, kterou jsem položil tu otázku, to skončit ani nemůže. To mě teda zklamal. Já myslím, hrozně. Že se to ještě nějak dáme dohromady. No, tak... No, hlavně ty bys to měl dohromady. To záleží na tobě. Tak to nemělo vyznít, jako já no, jsem... Tak... Ale vyznělo. Vyznělo. Trošku jsem šlápnul vedle, jo. No, jsem si to vědomý, já se vám omlouvám. Dovedeš si představit, jako že vlastně my jsme promarnili tady v takovým stresu a v takových nervech 3 roky. Ubožuješ, máme prostě. Zároveň editě, že jo? Když víš, že taky mám hodně práce, dělám druhlařinu, ale to už, tohle, no, to už jsou, promiňte mi, bláboli. Napsala jste, asi víte, ten zbytek už si musíte o tom vyřešit sami. Asi to bude ještě daleko zajímavější než teď tím prvotním odhalením. Musím říct, že kdo tomu přispěl, tak je fakt táta Bedřich, protože ten nás na to navedl. Mějte se krásně, seďte. Bedřichu, mějte se hezky, děkuju, že jste přišel. Edito, vy to budete mít asi hodně složitý. Trošku. Tak, vám popřeju pevný nervy, hodně štěstí a omlouvám se, že to takhle dopadlo. Přátelé, dnešní Jak to dopadlo jde do svého finále. Hanko, vy jste tady a samozřejmě my už jsme to tak trošku naznačili a probrali. To, že rodina funguje pořád, tak já si myslím, že to je v pořádku. Takhle to má být. A mě spíš zajímá ta jiná věc, ale u vás se to tak trošku jakože otočilo proti chlapům. Když to vezmu doslova. Já napřed se zeptám na vás a vašeho manžela Bedřicha. No. Jaký je ten váš vztah? Teď se směr. A tak víte co, tak je to, že jo, 35 let, je 35 let, takže, ale musím zase na druhou stranu říct, že on je takový jakoby klidnej, hodnej, ale není vůbec na nějaký takový akce, jo, to mě šíleně prostě ubíjí, všechno vymýšlím já, veškerý výlety nebo veškerou prostě aktivitu, půjdem si tam sednout, půjdem si zatancovat, jako jsem tam jako občas, prostě nic. Prostě kam ho posadíte, jo, tam je. Jo, tak tam sedí, přesně, prostě tady takhle je. No a nicméně samozřejmě se to odráží i na mém synovi. Jo, aha. Takže... Jako fakt jako jablko nepadlo daleko od stromu, ale nicméně se snažím vlastně na druhé straně tu Editu tak jako trošičku prostě na to jako připravit. Vím, popíchnout. Že, no popíchnout, aby jako byla trošičku, jako, aby to bylo aktivnější, aby ten syn se trošičku nepodobal se tak tomu svému otci prostě tady po té stránce, protože to je jako pro život šílený. Hanko, takže jako... vy mi chcete teďka potvrdit to, co váš syn vlastně dělal. Váš no. syn nechtěl, abyste se dala s Editou dohromady, aby on nebyl pod pantoflem jako váš muž. No. Je to tak? Správně se to pochopil a je to tak. No prostě to tak někdy je. No. Takže jinými slovy, teďka je to tak, že vlastně tchýně se svojí snachou jsou nejlepší kamarádky a vlastně fungují proti dvěma mužům. Přesně. Je to takhle to prostě jakoby dopadlo, ale na druhé straně zase musím říct, že ten Roman jakoby se začal víc snažit. Pochopil. Jo, pochopil to. Asi mu to fakt jako docvaklo, když to takhle řeknu, protože
v životě jako by ho nenapadlo prostě dostat kytičku nebo prostě pousmácet, říct, tak víš co, tak dnes jsem teda jako objedná lístky do divadla. Jasne. No to jsem prostě úplně zírala, jo, protože tohle od mýho manžela bych v životě neuslyšela. Jasne. Kdybych to neudělala já, tak jako od něho bych se to nedozvěděla nikdy. Takže všechno zlé k něčemu dobré. Já vím, že my jsme tam nakousli Editinu kariéru a miminko vůbec a tady ty věci. No. Co? Co? Mám jako, říkat babičko? Jako zatím ještě ne, ale rýsuje se to tam. Aha. Včera jsem viděl první ultrazvuk, takže obrátilo se to všechno v dobré, tak no a čekaj miminko. No takže teď už se nedivím tomu, co jste říkala, že byste napsala znovu, protože jestli to mělo takhle přispět vlastně k té komunikaci a k tomu všemu, jak to bude fungovat do budoucna, tak je to jedině dobře. Určitě. Hani. Takhle držím pěsti. Pozdravujte Editu, pozdravujte Romana i svého muže. Určitě. A každopádně mějte krásné, klidné vánoční svátky, protože ty nás čekají a doufám, že už nikdy nebudete muset psát do nebezpečných. já doufám taky. Přátelé, vy se mějte moc hezky, já se s vámi loučím a těším se na vás zase příště.